Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska po strašně, strašně dlouhé době tu máme zase líčící tutoriál. Těším se. Už jsem strašně dlouho natočila líčící tutoriál, kor takhle bláznivý líčení. Takže mě to tak úplně jako nabilo po té strašně, strašně dlouhé době, že jsem mohla vyzkoušet se něco tak jako z mý komfortní zóny. A bavilo mě to, úplně jsem se s tím tak jako vyhrála. Tak já myslím, že je to, doufám, i vidět trošku, že jsem se s tím jako víc pohrála, že to není takový to moje běžný hnědý líčení, co nosím každý den. A že jsem zkusila zase něco trošku jiného. No a dneska to je tutoriál tady na tohle bláznivý oranžový líčení, který jsem měla v hlavě už docela dlouho a chtěla jsem tam právě zakomponovat zase nějak tady tuhle tu krásnou oranžovou barvičku, kterou prostě miluje, nádherná. A zase tady tuhle tu hravou barevnou paletku. Takže tohle jsem tak nějak jako zakomponovala do sebe. No a vzniklo z toho tohleto a jsem s tím docela spokojená, takže snad se tohleto líčení bude líbit i vám a pokud chcete vidět tutoriál na tohle líčení, tak můžete koukat dál. Tak, make-up já mám hotovej a teďka si dám teda bronzer a použiju tady tenhle ten od Makeup Revolution. To je můj nejoblíbenější a v letě prostě must have. Jiné je v letě snad ani nepoužívám, protože je prostě skvělý a sedí mi ten odstín. Vezmu tady tuhletu paletku tvářenek od Makeup Revolution a vezmu si asi tady tuhletu. Taková tmavě růžová. A samozřejmě nesmí chybět rozjasňovač a to zase můj nejoblíbenější letní zase Makeup Revolution. Tady tenhle ten nějaký, myslím, že pro highlight, pro illuminate, se jmenuje pro illuminate. A je dokonalý prostě. Tak jdeme na oči. Já dneska budu používat tuhle 96 paletku od Zoevy, která má prostě ty nejlepší barvičky a pro tohleto extravagantní líčení se to opravdu bude hodit. Takže tohle se hodí. A já si teďka vezmu tady tuhletu oranžovou, kterou dám teda do zájmu oka. Teď si vezmu tu tmavší, to oranžová, tady tu nahoře. A taky dám do zahybu oka. Znovu si vezmu tu světlejší oranžovou a ještě přejdu ty horní hrany. No, a já jdu teďka i do té červené, kterou dám teda do vnějšího koutku oka a trošku to rozblendím, takže se zvedá, co s tím vyrobím, teď to vypadá dost děsivě. Thank you.
Já si teďka vezmu tady tohleto lepidlo nebo podkladovou bázi pod glittery od Elfu a dám to takhle na to pohyblivé líčko pomocí štětečku takového syntetického. A přesto nanesu tady tenhle ten oranžový třpitivý stín. Tak jdeme na spodní víčko a zase si vezmu tu tmavší oranžovou a nanesu teda podél spodní řas. To jsou velice nelichotivé barvy, když nemám ještě řasy. Dva monokly? Nebo nějaká alergická reakce? Možná. Teď vezmu tu červenou, tu dám takhle jenom na ten konec. A vezmu si zase tu světlou oranžovou a rozblendím ty spodky takový. Tak, na spodní linku si dám černou tušku, tady tuhle tu od... Makeup Revolution, opět. Ať trošku stáhneme tu alergickou reakci, protože to vypadá strašně. A trošku lepší. A na horní linku si dám tady tyhle ty černý tekutý linky od Catrice, které jsou teďka moje úplně nejoblíbenější. Teďka je používám denně, protože se s nimi fakt krásně pracuje. Na řasy teďka použiju tady tuhletu řasenku od Catrice, která se jmenuje Glam and Doll Scalp and Volume Mascara. Tak jdeme na obočí a já se jenom takhle pročešu. Pak si vezmu tady tenhle ten Brow Addict od Famous, tady tu paletku. A použiju z ní tu tmavě hnědou do vnějších krajů a tady takhle na ten předek použiju tu světlejší. A z paletky od Freedomu použiju jenom ten gel. Pročišu. Použiju tuhletu z Oriflame. Taková, no, to by šlo. Tak a máme hotovo. Tak tohle je taková finální verze. Já myslím, že je jako docela dobrý. Jak už se k tomu přidali ty linky a ty řasy, tak už to vypadá úplně jinak, už to vypadá jak nemocně. Ještě ty rty to tak jako podtrhly, obočí, jako všechno, když chcete dát dokupy, tak
to je takový finální look, ale když se na něco zapomene, třeba na toho obočí, tak to je úplně příšerně. No, takže já myslím, že je jako dobrý, náhodou. Takhle nějak jsem si to představovala. Takový vílý oranžový oči. Tak já doufám, že se to teda líbí i vám, že to je zase něco trošku jiného. Vypadla jsem z toho svého zase dlouhodobého stereotypu hnědavých líčení a chtěla jsem udělat něco trošku bláznivějšího. Možná příště mě furt lákají tady ty palce, které jsem ještě nikdy nepoužila. Tady tahle řada těch fialovo-modrých stínů, jako to mě docela láká. A tady tyhle ty lila taky nevypadají špatně. Tak něco s tím by možná chtělo by vytvořit. I ty modrý kurňa jsou taky dobrý, tady tyhle ty nějaký modrý. Proč by ne? Takže příště zkusíme, když tak něco do těch fialových barev. Když tak mi dejte vědět, který chcete. Jestli fialový, modrý nebo nějaký na běžný nož, něco na běžný nošení, co můžete třeba použít do práce. Tak mi tak napište, který líčení byste chtěli. A já se vám těším se u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!